Vítejte na dalším putování nad úchvatnou krajinou Litoměřicka. V tomto dílu se představí krajina plná kopců, které jsou svědectvím toho, jaké bouře se v dávné minulosti odehrávaly v hlubinách země. Krajina pohádková, kde vás nepřekvapí ani to, kdybychom během letu potkali třeba pekelníka, kterak si letí pro hříšnou duši. Nevěříte? Tak se dobře rozhlížejte kolem sebe. Ty hluboké lesy, nad kterými letíme od Tetčině vsi směrem k Rašovicím a dále k Úštěku, opravdu působí tak trochu tajemně. Stejně jako zřícenina hradu Helfenburka, tyčící se nad Hrádeckým dolem. Povídá se, že počátkem 17. století se na Helfenburku usadily opice, které prý utekly jednomu zcestovalému šlechtici. Začaly se rychle rozmnožovat a při svých nočních výpravách velmi škodili lidem v okolí. Vyhubit se je nedařilo a drzou zvířecí tlupu prý muselo zneškodnit až císařské vojsko. Na druhé straně hlubokého Hrádeckého dolu prolétáme nad Ostrým a kolem Kalvárie, barokního poutního areálu, o jehož krásu se pravděpodobně zasloužil známý barokní stavitel Octavio Broggio. Svým starodávným půvabem dokresluje Kalvárie neobyčejnou krásu zdejší krajiny. To už se ale blížíme k Úštěku. Historie tohoto městečka sahá hluboko do minulosti. Vedly tudy staré obchodní cesty z Litoměřic do Lužice a Ostroh, na kterém je historické centrum města vystavěno. Byl osídlen už od 10. století. Ve století 14. začali páni z Michalovic, kterým zdejší panství patřilo, původní ves přetvářet v město. Zatímco barokní kostel svatého Petra a Pavla, který historickému centru vévodí, nepřehlédnete, Úštěcký hrad se kvůli přestavbě v 18. století poněkud ztrácí v okolní zástavbě. Čtverhranná věž, nazývaná Pikardská, která byla nejsilnější a nejmohutnější věží městského opevnění, se však zachovala v téměř nezměněné podobě. A možná už tušíte, proč jsme po celou délku dosavadního letu dávali pozor na pekelníky. V Pikardské věži totiž sídlí jedinečné muzeum čertů, kde nechybí váha na duše, či dokonce pohyblivý peklém. Byli jsme tak trochu rádi, že s letadlem se nedalo vlétnout do podzemí. Úštěcké středověké sklepení, které se ve spleti chodeb a několika pater táhne pod hradem a měšťanskými domy, totiž ovládají satanáši. Kdyby si nás tam totiž čerti náhodou nechali, nemohli bychom si z výšky prohlédnout unikátní synagogu, kolem níž se kdysi rozkládala stará židovská čtvrť, pozoruhodné ptačí domky, doslova nalepené na skálu, anebo zázemí v kempech u vyhledávaného rybníka jménem Chmelař. To už jsme se ale stočili na sever a míříme dál k severní části úštěckého katastru. Z výšky se krajina zdá víceméně rovinatá, ale zdání klame. Stále se vlní a pomalu stoupá. Po pravé straně na obzoru sledují náš let Čedičové vrchy Vlhošť a Ronov, korunovaný zříceninou hradu stejného jména. Blížíme se ke Konojedům, kde objevíme další skvost regionu v podobě barokního zámku. Jehož součástí je kostel Nanebevzetí Panny Marie s bohatě zdobeným interiérem. Přestože zámek vzhledem k probíhající rekonstrukci přístupný není, v letní sezóně o sobotách a nedělích můžete nahlédnout alespoň do kostela. Příjemné na tom je to, že vstup je zdarma a děti a vojsko dokonce za polovic.
A míříme dál, zpátky na jih. Všude kolem nás ubíhá krajina mnoha tváří. Hájky a lesíky se střídají s poli a loukami, na kterých balíky sena čekají na odvoz. Vesničky nám ukazují svou přívětivou tvář. V Mukařově jsme zahlédli polorozpadlou kamennou zvonici, která je spolu se starým hřbitovem jediným pozůstatkem někdejšího areálu zbořeného kostela svatého Františka Serafinského. Ty výhledy jsou naprosto neopakovatelné. Před našimi zraky se otevírá pohled nejen na České středohoří. Když se rozhlédneme kolem sebe, můžeme spatřit i Lužické hory, ba dokonce i vrcholy Krušných hor, stejně jako lidé, kteří vystoupají na Víťovu rozhlednu. Ta je vystavěná na katastru Lovečkovic, ke kterým se s pohledem na jejich místní části blížíme přímo mílovými kroky. Je škoda, že nemůžeme slétnout trochu níž, abychom si prohlédli roubenky, které se v Lovečkovicích a jejich místních částech dochovaly. Takto z výšky se nám ale dostalo výsady zjistit, že vrch Mešník, pod kterým jsou Lovečkovice rozložené, má téměř dokonalý oválný tvar. Jako by ho někdo pečlivě vytvaroval. A kdo jiný než příroda sama. V oblasti Litoměřicka doslova čaruje. A obce a městečka tady usazené, kterými prochází uhelná naučná stezka, seznamující turisty s přírodou a historií kraje, to její kouzlo jen podtrhují. Jedním z těch městeček je Levín, nad kterým letíme. Kdy byl Levín založen? To nikdo s jistotou říci nemůže. Faktem však zůstává, že pozoruhodný kostel povýšení svatého kříže kruhového půdorysu byl v 18. století postaven na místě kostela mnohem staršího, který byl již v roce 1340 farním. Zaujala nás také zvonice na vrchu nad Levínem. Na tomto kopci byl vlastně už ve středověku postaven hrad zmíněný v listinách ze 14. století. O tom, jaké byly osudy hradu, se mnoho zpráv nedochovalo. Pobořen byl patrně za husitských válek a z jeho zdiva byla koncem 17. století vystavěna mohutná zvonice, která na nás na zalesněném kopci vykukuje. Kolem hradce, nad kterým se nalezly pozůstatky starověkého hradiště a kde můžete spatřit mauzoleum velkopodnikatele a posledního majitele liběšického panství Josefa Edlera Šrola, míříme dál. Po levé straně si můžete všimnout třpitící se hladiny rybníka Chmelaře, nad kterým jsme letěli v úvodu tohoto videa. Po své pravé ruce uvidíte vrch Sedlo. Ten se vypíná nad vesničkami, které jsou rozloženy v katastru velmi zajímavé obce jménem Liběšice. Tušili jste, že Liběšice existovaly už v roce 1057? Zda už tehdy tady stálo nějaké vladické sídlo, nevíme. Teprve ve 13. století se připomíná tvrz, nazývaná o 2 století později hradem. Když roku 1520 koupil panství Karel Dubanský z Duban, nechal si v Liběšicích vystavět pohodlnější renesanční zámek. Současný zámek, nad kterým se vznášíme, však pochází až z roku 1752. Je tedy nejméně 3. panským sídlem, které tvář Liběšic dokreslilo.
Jak se blížíme k Chotině vsi, krajina se znovu snižuje do polabských rovin. Jednotlivé vršky jí však nedovolují působit jednotvárně. Pěším turistům zároveň dopřejí krásné výhledy do všech světových stran, třeba z rozhledny Hořidla, kterou vidíte vpravo na stejnojmenném vrchu. Stejně jako my zahlédnou místní části obce Polepy, Třebutičky, Libínky, Hrušovany a Encovany. Zříceninu kostela svatého Václava, který jediný zbyl ze vsi jménem Prachová, si však tak důkladně jako my prohlédnout nemohou. Prachová zanikla během husitských válek a nynější kostel byl na troskách toho středověkého postaven až v roce 1835. Z kostela zůstaly zachovány obvodové zdi a 2 oblouky původní klenby, přesto je významnou kulturní památkou regionu. Kolem kostela jsme se stočili zpět k severu. Částečně možná i proto, abychom si mohli výše zmiňovanou rozhlednu prohlédnout zblízka. Naší pozornosti neušly ani Třebutičky, které takto z výšky vypadají opravdu přívětivě. A Horní Řepčice. Jak si sami můžete povšimnout na půdorysu této obce, je velmi starobylá a zcela jistě vznikla mnohem dříve, než uvádí nejstarší dochovaná zmínka z roku 1057. Pod námi ubíhá poklidná krajina úrodných polí, přeťatých místy klikatícími se potůčky a zelenými hájky. Osobité kouzlo jí dodávají i silnice lemované stromořadími. Tu a tam se na obzoru před námi zableskne hladina Labe. A jestli nás zrak nešálí, tak na celé Polabí zdáli dohlíží bájný hříb. Blížíme se k Bíčkovicím. Když se podíváte na panorama před sebou, možná vám bude připadat, že jste se ocitli na jiném kontinentě. Ty špičaté hory, rozlehlé sady a úrodná pole. Není divu, že tomuto území, které se rozkládá v úvalu Lučního potoka, se přezdívá Česká Kalifornie. Leží tady i Ploskovice. Je to malá vesnička, ve které se ale nachází velká vzácnost. Barokní zámek, který býval letním sídlem posledního korunovaného českého krále Ferdinanda V. Habsburského. Prolétli jsme jen tak zpovzdálí, abychom se nejdříve navnadili pohledem na nádvoří zámku ve Velkém Újezdu a na lesklou stuhu řeky Labe, ke které je to Strnovan, co by kamenem dohodil. Ovšem nechat si ujít Ploskovický zámek? Tak to bychom si neodpustili do konce života. Vystavět ho nechala vévodkyně Anna Marie Františka Toskánská v první čtvrtině 18. století a podle tehdejší módy v italsko-čínském slohu ho vybavila vším přepichem, jako by to bylo malé Versailles. Takto z výšky skutečně vypadá úchvatně. A spolu se svým širokým okolím je skutečným skvostem uprostřed nádherné zahrady, kterou je vlastně celé Litoměřicko. Ať se podíváte kterýmkoliv směrem chcete,
defilují před vámi úžasné přírodní scenérie, které působivě doplňují vesnice a vesničky tady usazené. Chráněné jsou masívy výrazných vrchů, které jsme zpočátku mohli zahlédnout zdáli na obzoru. Teď letíme přímo kolem nich. Například Trojhora dohlíží na život v obci Chudoslavice, jak můžete vidět nalevo. Přímo před námi se při úpatí kopce jménem Kalich představuje Třebušín, jehož vznik se datuje až do 12. století. Hrad, jehož zřícenina korunuje vrchol Kalichu, nechal vystavět Jan Žižka z Trocnova na základech mnohem staršího sídla německých rytířů. Je úžasné, že si ho můžeme prohlédnout takto z výšky, protože jedině tímto pohledem můžeme pochopit, jak geniální byli středověcí stavitelé. Zároveň jsme se více přiblížili k Trojhoře, jejíž vrchol jakoby skutečně nebyl jenom jeden, a ke Staňkovicím, které se rozkládají na úbočí dlouhého vrchu. Nezdá se vám, že tato obec tak trochu připomíná malou zahrádku? Dopřejme si ještě jeden podobný pohled na Chudoslavice. Obkroužíme vrch, zvaný Liščín, a s pohledem na Křížovou horu zalétneme nad Žitenice. Obec, která bývá označována jako nejteplejší místo v Čechách a v níž se již v 11. století pěstovala vinná réva, je zároveň rozloučením s druhým dílem výletu nad zahradou Čech. V tom třetím, předposledním, se prolétneme nad sady a vinicemi až k soutoku Ohře a Labe. Tak tedy, nashledanou.